prostorách rodinného a komunitního centra Chaloupky dnes vítám vedoucí OSPODu Magistrátu města Ostravy, paní Lenku Honusovou-Rusovou. Dobrý den. Dobrý den. My si dnes budeme povídat o pěstounství, o tom, co obnáší stát se pěstounem, jaké existují podpůrné mechanismy a služby pro žadatele a jak to vlastně vypadá od prvních krůčků, od té žádosti až po svěření dítěte do péče. Nejdřív vás ale poprosím, abyste představila svou práci. Jak už jste říkala, pracuji na Magistrátě města Ostravy, což je největší oddělení sociálně právní ochrany dětí v našem městě. Naší hlavní agendou je náhradní rodinná péče pro celé město Ostrava, ale kromě toho samozřejmě vykonáváme i agendu terénní sociální práce a kurately pro děti a mládež. Mhm. A můžete divákům nastínit, co všechno vlastně dělá OSPOD? OSPOD toho dělá strašně moc. Naším primárním zájmem je vlastně péče o děti od 0 až 18 let, kdy pečujeme o děti ohrožené, to znamená všechny děti, které jsou ohrožené péčí svých rodičů nebo se ocitly v nějaké těžké životní situaci. A jak už jste na úvod vlastně řekla, že dnešní vysílání bude o pěstounech, tak v rámci Magistrátu města Ostravy je naší náplní práce právě práce s dětmi, které vyrůstají v náhradní rodinné péči. Když už jsme u náhradní rodinné péče, můžete nám prosím říct, jaké jsou typy jednak té pěstounské péče a zároveň, jak se kdysi říkalo, adopci dnes osvojení? Ano, tak k pěstounské péče máme dva základní druhy a to je pěstounská péče na přechodnou dobu a pěstounská péče, říkáme tomu dlouhodobá, to znamená, že dítě v té rodině může žít více let, někdy i do zletilosti. Ano. Přechodná pěstounská péče je vlastně krizový institut, který nahrazuje ústavní zařízení. To znamená právě, když orgán sociálně právní ochrany dětí vyhodnotí, že dítě je v ohrožení, že nemůže vyrůstat v rámci své biologické rodiny, nebo se ho rodiče vzdají, nechtějí o něho pečovat, tak v té chvíli většinou jde dítě do pěstounské péče na přechodnou dobu a v rámci maximálně 1 roku, kdy je uzákoněno, že tato péče má trvat, se hledají možnosti pro to dítě z dlouhodobého hlediska nejvhodnější v rámci jeho zájmu. A může jít i o to, že se nakonec třeba vrátí do té své biologické rodiny, která si poměry upraví, nebo jde do širší rodiny, anebo se mu právě najdou dlouhodobí náhradní rodiče, ať už pěstouni nebo osvojitelé. Dlouhodobá pěstounská péče zajišťuje děti po tu dobu, kdy vlastně nemůže ta biologická rodina. Pokud třeba maminka, dám příklad, by byla ve výkonu trestu odnětí svobody nebo na léčení a přetrvá to víc než rok, tak dítě vlastně může být svěřeno do dlouhodobé pěstounské péče. A ten hlavní rozdíl mezi pěstounskou péčí a osvojením je ten, že v rámci pěstounské péče pořád zůstávají zachovány příbuzenské vazby na biologickou rodinu. To znamená, že rodič je zákonným zástupcem, má informace o dítěti, ví, kde žije a pokud má zájem a chce tyto informace znát, kam chodí do školy, jak je jeho zdravotní stav a všechno tady toto. Kdežto v osvojení vlastně dojde k přetrhání původních biologických vazeb a vzniká vlastně rodina a rodinné vazby nové. To znamená, že osvojitelé jsou zapsáni do rodného listu dítěte jako matka a otec a vznikne tím vlastně nová, dá se říct, i identita toho dítěte. A nepředpokládají se kontakty s biologickou rodinou, širším příbuzenstvem a podobně. Takže to je ten zásadní rozdíl. Pak jsou ještě určité nuance forem péče, jako třeba péče poručenská. V případě, kdy dítě žije v dlouhodobé pěstounské péči a dojde ke zbavení rodičů rodičovské odpovědnosti nebo rodiče zemřou, tak vlastně se ocitá bez zákonného zástupce a dítěti tak může být jmenován poručník, který má více práv než pěstoun. Rozumím. Nás ale bude dneska nejvíc zajímat právě ta pěstounská péče, takže se nabízí otázka, kdo se může vlastně stát pěstounem. Pěstounem se může stát, dá se říct, každý člověk a já vždycky říkám člověk, který má srdce na pravém místě a který hlavně má tu motivaci pomoct dítěti, které se ocitlo v tíživé situaci a bez péče své rodiny. A když už se někdo přihlásí, zkoumáte třeba, jaké jsou jeho motivace, co ho k tomu vede? Samozřejmě, primární je motivace, co
k tomu člověka vede, jak už jsem říkala předtím, tu primární motivací by nemělo být uspokojení svých vlastních nějakých potřeb, ale tou hlavní motivací by mělo být opravdu to, chci pomoct dítěti, které nemělo to štěstí, vyrůstat se svými rodiči nebo ve své širší biologické rodině. Mohla byste popsat formálně cestu pěstouna, co všechno vlastně člověk musí udělat pro to, aby se jim opravdu mohl stát? Já si myslím, že ta cesta pěstouna je většinou dlouhá, že předtím, než ten krok započne vlastně oficiálně, tak tomu předchází různě dlouhé období přemýšlení, úvah, hledání informací, kde často lidé využívají ať už různých webů, ale také navštíví organizace, které pracují s pěstouny nebo mají pověření k výkonu sociálně právní ochrany dětí a snaží se načerpat co nejvíc informací. Pak většinou přichází k nám, kde se ptají a chtějí vědět konkrétní věci, co mohou udělat pro to, aby se stali pěstouny. A vlastně ještě v té fázi, než podají tu žádost, protože tou žádostí to oficiálně všechno začíná, tak i u nás na Magistrátě města Ostravy mohou přijít opakovaně, věnujeme jim čas k tomu, abychom jim poskytli poradenství, abychom jim vysvětlili právě všechny ty nuance třeba mezi pěstounskou péčí a osvojením, aby se mohli lépe rozhodnout, o jakou formu péče chtějí požádat. A vlastně nově máme i od května tohoto roku projekt doprovázení žadatelů. To znamená, že máme pracovníka, který se vlastně lidem věnuje ještě ve větší míře, pokud je to potřeba, pokud potřebují opravdu více poradenství, více nějaké podpory. Takže to je ještě před tím podáním žádosti. No a pak celý ten, dá se říct, oficiální proces k pěstounské péči začíná podáním té samotné žádosti. Někteří lidé se možná mohou obávat ze strany úřadu jistého zásahu do soukromí nebo do dynamiky rodiny. Kdo všechno a jakým způsobem vlastně při žádosti o pěstounskou péči do té rodiny opravdu vstupuje? Takže, jak už jsem řekla, vlastně přichází většinou ještě třeba předtím, než jsou definitivně rozhodnutí, chtějí nějaké poradenství, tak je to třeba sociální pracovník SPOD nebo náš doprovázející pracovník, se kterým oni mluví, hovoří, do té rodiny jako takové vstupuje až po podání žádosti sociální pracovník pro náhradní rodinnou péči, který má na starost žadatele o náhradní rodinnou péči. A v té prvotní fázi do té rodiny vlastně vstupují maximálně tito dva lidé, kdy jsou zkoumány, jak jste se ptala, jako motivace těch lidí, samozřejmě i to, jaké mají bytové podmínky, protože je to důležité, abychom věděli, v jakých podmínkách dítě bude žít. Zkoumají a ptají se, jaký je zdravotní stav těch žadatelů. Zdá je to nějakým způsobem může omezovat v péči o ty děti a jak. Určitě nás zajímají děti v rodině, jak jsou staré, jaký je jejich zdravotní stav, protože představme si, že pěstouni chtějí přijmout do péče dítě a sami by pečovali třeba o 2 nějakým způsobem handicapované děti, takže i s tímhle musíme pracovat. Potom určitě nás zajímají finanční poměry té rodiny, protože pěstoun by měl dítěti zajistit nejenom stabilitu péče, ale i stabilitu jakousi materiální, aby nedocházelo k častému stěhování, aby měli zajištěno nějaké stabilní bydlení. Zajímá nás také to, zda žadatel není osobou odsouzenou za nějaký trestný čin nebo za nějaké přestupky, které se týkají nějaké násilné činnosti. A tady tyto všechny věci musíme brát v kontextu toho, že pro dítě, které se ocitlo v těžké situaci a někdy si prošlo i mnoha traumaty, tak pro něho hledáme vhodnou rodinu a vlastně léčebnou rodinu, která mu pomůže ty traumata překonat. A chceme ho vystavovat co nejméně dalším negativním vlivům. Někdy se mluví o tom, jak byste to tak jako v úvodu řekla, kdo jim bude do rodiny jako zasahovat. Je to podáváno tak, jako že ten orgán sociálně právní ochrany dětí chce hlavně kontrolovat a chce hlavně jako najít něco špatného v té rodině a nějaké kontraindikace. O tom to není. My chceme prostě opravdu eliminovat rizika,
které by v tom vývoji toho dítěte mohly být nějakou závažnou jako skutečností, které by ho zase mohly narušit. Takže když se na to podívají i ti lidi a my se jim to takhle snažíme vysvětlit, že to, co zjišťujeme, je s ohledem na nejlepší zájem a potřeby toho dítěte, tak potom každý řekne, no tak já to chápu, že potřebujete, abych měl čistý trestní rejstřík a nebyl jsem odsouzený za násilnou trestnou činnost. Rozumím. Vy už jste vlastně zmínila, co tedy může být překážkou v případě, že tam tyhle ty zásadní věci nevstupují. Kdo všechno vlastně potom rozhoduje finálně o tom, jestli se člověk může nebo nemůže stát pěstounem, jestli mu bude svěřeno dítě a jak se o tom vlastně dozvídá? Tak začíná všechno tou žádostí a posuzujeme všechna ta rizika, okolnosti, jak je ten celý rodinný systém vlastně z našeho pohledu připraven na přijetí dítěte do náhradní rodinné péče, ale my nejsme ti, kteří rozhodnou o zařazení či nezařazení do evidence osob vhodných stát se pěstouny nebo osvojiteli. To je v kompetenci krajského úřadu, kterému my celou spisovou dokumentaci, včetně naší zprávy, včetně vlastně sepsání nějakých za nás třeba silných i slabých stránek těch žadatelů postupujeme a oni se tou žádostí dále zabývají. My máme k 1.7.2025 vlastně platnou novelu zákona, kde došlo trošičku ke změnám v rámci toho procesu přijetí žádosti, posouzení a tak dále. A ta hlavní změna je ta, že krajský úřad si všechny žadatele pozve k osobnímu pohovoru a následně přeruší to řízení a vyzve je k absolvování přípravy a v některých případech po zhodnocení všech okolností i k psychologickému posouzení. Do června tohoto roku vlastně psychologické posouzení bylo povinné ze zákona pro všechny. Teď je ta změna, že to bude záležet na právě vyhodnocení krajského úřadu, kteří žadatelé budou muset podstoupit i to psychologické posouzení a kteří pouze přípravu. Takže pak je další krok, je ten krajský úřad a jeho rozhodnutí ve smyslu výzvy vůči těm žadatelům, zda se zúčastní pouze přípravy pro náhradní rodiče nebo i toho psychologického posouzení. A pak je tam nějaká ta doba právě, kdy probíhá ta samotná příprava, kterou mohou, a to je zase novinka od července tohoto roku, žadatelé absolvovat u kterékoliv organizace, která má k tomu pověření napříč celou Českou republikou, kterou oni sami si zvolí. A zpravidla na to budou mít toho půl roku maximálně, aby doložili zpátky krajskému úřadu informaci o tom, že absolvovali přípravu, přinesli zprávu z té přípravy nebo i z psychologického posouzení. Já vám tady do toho možná vstoupím. Pojďme si říct, co všechno je obsahem té přípravy. Ta příprava je právě o tom, ty lidi co nejlépe seznámit s tím, co pěstounská péče, náhradní rodičovství obnáší, jaké jsou tam úskalí a na co by se měli připravit, zejména s ohledem na vývojové potřeby toho dítěte a na to, že jsou to opravdu děti, které ve svém raném vývoji prošly ztrátami a traumatem. To znamená, ryze prakticky lidé docházejí někdy na nějaká vzdělávací školení, potkávají se s dalšími zájemci a tak dále. Jsou to skupinové formy přípravy, takže je tam vždycky více žadatelů a jsou to přednášky, nebo dá se říct, i takové interaktivní řada cvičení, aby se dokázali vžít třeba i do té situace toho dítěte. A jsou vedeny opravdu psychologi nebo vyškolenými pracovníky pro přípravu náhradních rodičů. A tady tato příprava je v rozsahu 48 hodin. Pokud chce být někdo pěstounem na přechodnou dobu, tak tam je ta příprava 72 hodin. Opravdu je tam ta nástavba toho, že přijímají děti různého věku, v různých situacích. A jsou to tady ta krizová doba, kdy často je na ně největší jako tlak z hlediska té prvotní jako sanace toho dítěte, toho ošetření toho dítěte. V případě, že se třeba nakonec krajský úřad rozhodne nevyhovět té žádosti v dané situaci, v daném čase, může i tak ten zájemce o pěstounskou péči potom znova vstoupit s novou žádostí do toho procesu? Určitě.
tady není řečeno, že ta situace, která teď byla vyhodnocena, tak že třeba s ohledem na rodinný systém, třeba to, že mají malé děti, nebo že pečují ještě o nějakou osobu příbuznou, která je třeba zdravotně handicapovaná nebo takhle. Takže jsou vyloučeni navždycky. V tuhle chvíli se posuzuje, zda ten rodinný systém na to připravený je či není, ale mohou do toho vstoupit klidně znovu s odstupem nějakých let. Potom další důležitá otázka, jak moc může pěstoun ovlivnit to, jaké dítě mu bude svěřeno do péče. Tady je potřeba hlavně říct, že musíme rozlišovat tu pěstounskou péči na přechodnou dobu jako krizový institut, kde opravdu víme, že už děti do 4 let věku dítěte od 1.1.25 nesmí být svěřované do ústavního zařízení ze zákona. V roce 2028 se to bude týkat dětí až do věku 7 let. A proto tady máme opravdu tyhle pěstouny na přechodnou dobu, což jsou profesionální pěstouni, kteří musí být připraveni přijmout dítě různého věku, různých potřeb. A tihle si příliš vybírat nemohou. Tak jako si nevybírá ústavní zařízení, jaké dítě je mu svěřeno. Samozřejmě nikdy nechceme, aby se stalo to, že přijde dítě do rodiny, kde nebudou schopni zajistit jeho potřeby. To znamená, že respektujeme psychologické posouzení a doporučení psychologů nebo lektorů příprav, kteří třeba říkají, že daní žadatelé by mohli mít problém při zvládnutí tohoto nebo takového dítěte. A tomu se snažíme vyhnout. Ale pěstoun na přechodnou dobu opravdu by měl být připraven v dané chvíli poskytnout krizovou péči, dá se říct, jakémukoliv dítěti. Vyjma dětí těžce zdravotně postižených, odkázaných na lůžkovou péči nebo se závažnými psychiatrickými výchovnými problémy. Pak jsou pěstouni dlouhodobí nebo osvojitelé, a ti už při samotném podání žádosti na samém začátku mají samozřejmě jako právo a chceme to po nich, aby nějakým způsobem byli schopni nám říct, o jaké dítě by se chtěli starat, na jaké dítě si troufnou, na jaké dítě podle nich nemají dostatek kompetencí, nebo jim v tom brání nějaké jejich právě jiné rodinné skutečnosti, které jsou schopni sami vzít v úvahu. Takže oni mohou samozřejmě říct, chceme 1, 2 děti, chceme dítě spíše mladšího věku, dítě staršího věku, jsme tolerantní k etniku, nejsme, protože víme, že to dítě tam bude žít delší dobu a samozřejmě není principem a smyslem náhradní rodinné péče rozbít fungující stávající systém biologické rodiny, která přijímá další dítě do péče. Rozumím. A jak a kde potom probíhá seznamování s tím daným dítětem? Když už ti žadatelé teda jsou zařazeni v rámci krajského úřadu jako osoby vhodné stát se pěstounem nebo osvojitelem, tak je to právě krajský úřad, který vede evidenci jak těch žadatelů, tak těch dětí a probíhá takzvané párování. A tady je potřeba říct, že opravdu vždycky tomu dítěti se hledá ten nejvhodnější rodič. Není to naopak. A když už se vytipuje v dané chvíli tomu dítěti ta nejvhodnější rodina, ale nebo i samožadatel, prostě ten náhradní rodič, tak dojde k seznámení v první fázi pouze, my tomu říkáme se spisem dítěte, tedy kde jsou mu sděleny informace o dítěti. A když ten žadatel projeví přání se s tím dítětem seznámit, tak následně proběhne osobní schůzka. V případě, že ty děti jsou ve většině případů v pěstounské péči na přechodnou dobu, tak to probíhá na půdě doprovázející organizace pěstounů na přechodnou dobu, kde je uskutečněno společné setkání. Navazuje na to další setkání, nebo hned po tom prvním si můžou říct, jak dítě, tak rodiči, že je to ideální spojení? Někdy to zafunguje během prvních pár minut, že ti lidé vlastně vědí, že to je ono a že jsou přesvědčení o tom, že o tohle dítě chtějí pečovat. Někdy potřebují čas na rozmyšlenou a vždycky po tom prvním setkání je věnován čas právě tomu, aby ti lidé si sami řekli, potřebujeme čas na rozmyšlenou, potřebujeme ještě nějaké další informace, anebo
nebo jsme už teď rozhodnutí. Takže vždycky Mhm. je to individuální podle té dané situace. Mhm. Nicméně od seznámení s dítětem vlastně žadatelé o náhradní rodinnou péči by měli do 30 dnů, pokud se rozhodnou, Ano. že to dítě chtějí přijmout do péče, podat návrh k soudu na to, aby jim bylo dítě svěřeno do pěstounské péče nebo péče budoucích osvojitelů. Mhm. A ty kontakty probíhají po domluvě s ohledem na potřeby dítěte a taky s ohledem na to, jak je nastaven celý právní proces, soudní proces svěření dítěte do pěstounské péče a Mhm. osvojení. Je každé dítě vhodné pro pěstounskou péči? Já nemám ráda otázky vhodný, nevhodný. Já si myslím, že každé dítě si zaslouží vyrůstat v rodině, Ano. ale ne každému dítěti se tady toto naplní. Mhm. A já si myslím, že vhodné může být každé dítě. Jenom je otázka, jestli je reálné pro každé dítě toho náhradního rodiče najít, Mhm. protože opravdu v naší evidenci jsou i děti, které jsou výrazně zdravotně handicapované, nebo jsou to děti, které prožily tolik traumat a ztrát, že třeba se nepovede to, aby navázali ještě k nějaké další osobě plnohodnotný citový vztah. Mhm. Mhm. Eh, Máte nějaké konkrétnější údaje o tom, kolik je v naší oblasti, tedy v našem městě, dětí, které čekají na pěstounskou péči, nebo respektive na umístění, a kolik je naopak žadatelů o to svěření do péče? Já můžu mluvit za Ostravu, kde jsme si mapovali ty počty. Musím říct, že ty se mění samozřejmě každým dnem. Mhm. Ale v tuto chvíli máme asi 230 dětí, kterým hledáme náhradní rodinu. Mhm. Jsou to děti, které jsou jak v pěstounské péči na přechodnou dobu, kterých je téměř 30, ale pak jsou to i děti v ústavním zařízení, to znamená děti staršího věku, které taky hledají náhradní rodiče. Mhm. Mhm. Takže celkově je to asi 230 dětí. Naproti tomu máme ve městě Ostrava v naší evidenci asi 32 zájemců o pěstounskou péči Mhm. a 33 zájemců o osvojení. Takže je tam bohužel velký nepoměr. Je tam nepoměr. Mhm. Je tam nepoměr a zejména u těch dětí, které jsou právě vhodné do pěstounské péče, to z toho titulu, že nejsou právně volné, že zde nelze přemýšlet o osvojení, tak tady se bavíme o nějakém poměru 200:30. No, když se to povede, jak to vypadá, když se dítě dostane teda do svého nového domova? Jak to vypadá? Nejprve, už jsme spolu o tom teď mluvili před chviličkou, probíhají vlastně ty vzájemné kontakty, takové to seznamování a navazování toho vztahu. Pak proběhne soudní řízení, Ano. kde je rozhodnuto o tom, že dítě je svěřeno do pěstounské péče anebo do péče před osvojením. Proběhne vlastně proces té adaptace a předávání dítěte z pěstounské péče do dlouhodobé náhradní péče anebo i z ústavního zařízení do té dlouhodobé náhradní rodiny. No a pak začíná ten každodenní život toho zžívání a toho, že byla vytvořena nová rodina, anebo se rodina rozšířila o dalšího člena. Po celou dobu jsou vlastně ti náhradní rodiče, pěstouni, osvojitelé v kontaktu s orgánem sociálně právní ochrany dětí v rámci města Ostravy, tedy s námi, se sociálními pracovníky magistrátu města Ostravy, kteří ze zákona vlastně tu rodinu podporují, poskytují potřebné poradenství, případně nabídku nějakých doprovodných služeb a odborných služeb. A nesmíme zapomenout na to, že kromě orgánů sociálně právní ochrany dětí, který vlastně děti v pěstounské péče sleduje až do věku 18 let, jsou tady doprovázející organizace, které vlastně ty rodiče doprovází a poskytují jim ještě takovou
větší a každodennější pomoc a podporu. A vy už jste to předtím vlastně zmínila, že magistrát města Ostravy začal pěstouny takzvaně provázet, ale nejenom v rámci toho, kdy už to dítě mají, ale i v rámci té přípravy. Takže od samotného nápadu možná bych se mohl stát pěstounem až po ten okamžik opravdu, kdy si ho přivezou domů a potom Ano. případně až do 18 let, je-li to potřeba. Takže ta podpora je tam obrovská. Ta podpora je dána zákonem, že vlastně pečujeme o děti, které jsou v náhradní rodinné péči až do 18 let. Ten náš projekt doprovázení je spíše směřován nově na ty lidi předtím, než to dítě do té rodiny přijde, na tu péči o ně a na tu podporu před tím zásadním krokem, který určitě přijetí dítěte do náhradní rodinné péče je. A potom opravdu v té chvíli, kdy už se stanou těmi pěstouny, tak jsou tady ty doprovázející organizace. Tam ta naše role je vyloženě v rámci sledování vývoje dítěte v náhradní rodinné péči jako orgánu sociálně právní ochrany dětí. My koordinujeme případ toho dítěte a spolupracujeme s doprovázejícími organizacemi, případně s dalšími odbornými službami, které v té rodině využívají, které jsou tam potřeba. Děkuju. Myslím, že jsme se toho řekli opravdu hodně. Pokud jsme někoho namotivovali, pojďme úplně konkrétně si říct, kam se vlastně ten zájemce teď hned může obrátit, kde by měl hledat třeba opravdu ty prvotní informace. Prvotní informace určitě najdou lidé na webových stránkách, například kampaně Dejme dětem rodinu, v rámci Moravskoslezského kraje, kde jsou i odkazy na další organizace, které se věnují náhradní rodinné péči. A když už se opravdu někdo rozhodne, že by chtěl se stát náhradním rodičem, tak potom může přijít k nám na Magistrát města Ostravy, Prokešovo náměstí 8. A zde se mu budeme věnovat a řekneme mu další informace, které jsou potřebné právě k tomu podání té žádosti samotné. Tak já vám moc děkuji za rozhovor. Mějte se dobře. Nemáte zač, já také moc děkuju a přeju všem, kteří o tom přemýšlí, aby našli dostatek odvahy a nebáli se toho, protože děti opravdu patří do rodin a ne do ústavu. Děkujeme moc. Nashledanou. Děkuju.